První polovina dnešní vlny za ten 25. ledna byla jednak o farmářských potravinách a jednak o sportu, o tom běžkování dlouhodobém trvajícím, Vasovy běhy a tak dále. Máš pravdu, ale máme tady taky trošku vážnější témata a hned dvě. Podíváme se, jak od závislosti, poradíme možná trošku, nebo navedeme takovou cestou. Ano. No a ten závěr, to jsou ty daně. Ano, ty daně, bohužel, ale je to tak, nedá se nic dělat. Takže přijde i daňová poradkyně. Krom toho pro vás máme i seriál, jmenuje se Fandové železnic a budeme v něm obdivovat, což je tvoje parketa parní stroj. To by mě zajímalo, proč, člověče. Tak nevím, křehká něžná dívka. Já jezdím často po železnici, to je pravda. To je ono, pojďte dál. Tak tady po běhání a kultuře jdeme do druhé poloviny dnešní vlny. Možná trošku spadneme do trochu vážnějšího tématu. Ale to nevadí, my se z něho totiž takhle pěkně vyhrabeme. Protože prospěšná činnost je bezesporu důležitou věcí a v dnešní době se týká, řekl bych, téměř každého z nás. Tudíž vám představíme hosta pana Martina Klíče, dobrý den, který je ředitelem organizace A-kluby České republiky. Představte nám tuto organizaci, protože vaše práce je záslužná, pomáháte lidem, kteří nějakou tu závislost prodělávají a pomoc potřebují. Tak my se od svého založení zabýváme pomocí lidem, kteří mají problémy se závislostmi na návykových látkách, v našem případě na legálních návykových látkách, to znamená alkoholu, cigaretách, hazardních hrách a případně lécích a podobně. Čili není to typické drogové kontaktní centrum nějaké, kde víně, stříkačky a podobně, ale zabýváme se pouze těmi legálními závislostmi. Možná se zeptáte, proč? Proč právě jenom tady tohle? No prostě proto, že od nějaké té sametové revoluce nebo co, s tím, jak se uvolnili hranice a ta svoboda, tak se objevily tvrdé drogy jako ohrožení. A vzhledem k tomu, že společnost z toho měla poměrně velký strach, i když to oficiálně u nás tady tyhle drogy nebyly, tak neoficiálně určitě také byly nějaké a mnoho lidí je bralo. Ale prostě ten strach z toho přílivu těch nelegálních drog, tvrdých drog, tady byl, a takže se financování a podpora organizací, které se tady tím začaly zabývat, začala směřovat pouze na tyhle tvrdé drogy. A to trvá bohužel až dodnes. Je to možná dáno tím také, že vlastně z drog neplyne žádný příjem do státní pokladny. Jo, protože se prodává nelegálně, vyrábí nelegálně, čili nula pro státní příjem. Takže proto možná politici jsou na tohle trošku více zaměření a také jsou vidět výsledky, když se objeví nějaká varna, kde se vyrábí pervitin povětšinou, tak je hromada slávy, že zase jsme zlikvidovali jednu várnu, kdežto u alkoholu nebo těch hazardních her a tak, tam ten výsledek okamžitý není. Jak vy fungujete? Kolik máte klientů, dochází někam k vám, kolik máte zaměstnanců, pracovníků a tak dále? Co se týká zaměstnanců, závisí to vždycky na množství peněz, které se nám podaří sehnat, protože my, aby jsme mohli pomáhat, musíme si nejdřív na to sehnat peníze. Bohu dík jsme dotováni státem, krajem i městem, i když v ne takové míře, jako bychom potřebovali, a jako podporu dostávají organizace, které se zabývají těmi nelegálními látkami. My v podstatě
pomáháme tím, že poskytujeme lidem informace, poradenství, ale také ambulantní léčbu a ambulantní následnou péči. To znamená, že lidé, kteří mají aktuálně problém se závislostí a nejsou na tom zdravotně ještě tak, že by museli jít do ústavní léčby, kde je stálý lékařský dozor, tak se mohou ambulantně léčit u nás. Je to výhoda i v tom, že ti klienti můžou normálně pracovat, normálně fungovat v domácnosti, v rodině. Takže nejsou po stránce ekonomické, nejsou vytrženi z té rodiny. Má to i své pochopitelně nevýhody, ale to by bylo na delší hovor, takže... Nabízíte nějaké ucelené programy? Ano. Nebo ty přístupy jsou skutečně individuální k každému klientovi, přistupujete jinak? Nebo fungují skupinové nějaké programy? Funguje jak individuální kontakt, tak i skupinová terapie. Ne každý je ochoten nebo schopen se zapojit do skupiny. Zase na druhé straně ne každému vyhovuje terapie individuální s pravidelným docházením. Je to zejména u těch případů, kdy jsou donuceni některým třeba z rodinných příslušníků, jo, a teda se sebou budu něco dělat, tak na oko tam zajde, ale protože není motivovaný, tak není ta ochota pracovat na sobě a spolupracovat. Jste schopni tuto motivaci v tom člověku vytvořit, vzbudit, vyvolat? Dá se říct, že co týká naší organizace, ale potažmo i neziskovek vůbec, tak máme nebo dáváme více prostoru pro tu práci s klientem a pro tu motivaci. Není to tak, že přijde, chceš, nechceš, tak můžeš odejít. Jo. Je s ním pracováno i pokud v tom nevidí žádný přínos a je tam skutečně jenom zdonucení, ale můžu říct, že tady to zrno od plev se oddělí už při prvním, druhém, maximálně třetím sezení. Že když ten klient zjistí, že tohle není jeho šálek čaje, může to být i jiný důvod, nejenom, že není motivovaný, ale prostě tohle mu nesedí, má o tom jinou představu. Ostatně existuje několik cest, není to jediná cesta, ambulantní léčba, je i ústavní léčba. Může to zkoušet sám, což většinou zkoušejí, než přijdou k nám. Zkoušejí to několikrát neúspěšně, někteří celý život, ale zase na druhé straně i ty neúspěchy, když k nám přijde a nedopadne to úplně nejlíp, což nebývá až tak často, máme poměrně vysokou úspěšnost, tak říkáme, každý den, který prožil střízlivý, je dobrý a nakonec ono to dobré se tam někde uvnitř usazuje a nakonec může dojít k tomu, že takhle žít nechce a že se dá uléhnout do trávy, aniž by upadl pod vlivem alkoholu, ale že se tam prostě nelze natáhnout normálně. Existuje i jiná cesta než kolem hospod. Jsou i památky, nejsou jenom hospody a tak podobně. No. Jak se vyrovnáváte s tím, nebo jak řešíte to, že ten člověk může najít vaši podporu? To znamená, když si ten alkoholik řekne, jsem závislý, potřebuji léčbu. Kuřák to stejný, sáskař, cokoliv a tak dál. Kde je ten bod zlomu, že si ten člověk uvědomí, že potřebuje pomoc, tudíž jde k vám?
S tím je dost problém, protože Proto se na to ptám právě. člověk si nerad přiznává své chyby a své nedostatky, takže většinou ho k tomu něco donutí. Buď zdravotní stav, výjazd z práce, problém v rodině, případně i to, že musí odejít od rodiny a spousta takových věcí, tlak okolí, tlak zaměstnavatele. To už je špatně, ne? To už je jakoby taková ta krajní varianta. No ale bez ní asi by si člověk neuvědomil, že už je to opravdu tak zlé. Je to složitější pak pro vás třeba, je to špatně, ale aspoň díky za to, že aspoň takovým způsobem se ten člověk dokopal k nám nebo kamkoliv jinde. Protože člověk, když se postupně stává závislým, tak on to nevidí. On to nepozoruje změny, který pozoruje to okolí. On si prostě žije v trošku jiném světě a žije tak, jak mu to vyhovuje. Že? A pokud má ten servis, že má kde bydlet, má kde spát, má navařeno a případně nějaký peníz, pokud už je nezaměstnaný nebo přišel o práci, tak dostane nějaký ten peníz, tak mu to v podstatě vyhovuje, tady tenhle život. Má ten alkohol a to je vlastně jediná věc, která pro závislého člověka je důležitá. Tam ty priority, ten žebříček hodnot jsou trošku převrácený a pozměněný. Takže nedá se říct, že by člověk náhle prozřel a řekl, tak já už piju 5 piv denně, to už je moc, jdu se léčit. Jo? Může se stát, ale opravdu to funguje spíš tak, že je něčím nebo někým donucen k tomu kroku. A jaká pak je ta následná, co konkrétně u vás jakoby najde, co s ním děláte, jak to probíhá u vás? No tak spočívá to, ta ambulantní léčba spočívá v tom, že dochází na sezení s psychologem. Ta četnost té docházky se řídí podle toho, v jakém je stavu a jak aktuálně potřebuje tu pomoc toho psychologa rozebírat ty své životní situace, protože není to vždycky jenom to pití, ale je s tím spojeno spousta dalších ještě problémů. Jo, jak jsem říkal, problémy v rodině, v zaměstnání, v osobním životě, dluhy a podobně. Takže je tam toho vždycky víc a je tam na řešení spousta věcí. A jak ten člověk přestane pít, tak oni se některé ty problémy řeší sami. Protože jako závislý nedělal vlastně nic. Proto, aby se vymanil z těch problémů. Když začne už trošku reálně uvažovat, ne přesto, kde seženu alkohol a kde peníze na něj, což byla jediná starost, tak začne uvažovat i o jiných věcech a ty problémy jakoby se řešily sami a pozná, že vlastně ten alkohol není až tak úplně všechno a tím středobodem toho jeho života. Jasně. Přijmete všechny, kdo přijdou požádat o pomoc, nebo máte nějaký stop stav? Kapacita vám to třeba nedovolí? Snažíme se přijímat všechny, i když ta kapacita nás omezuje, chtělo by to personálně posílit, ale zase je to všechno závislé o penězích, ale já bych nemluvil jenom o penězích. Přijmeme všechny, pokud je to oblast, kterou se zabýváme. Jak jsem říkal, pokud někdo přijde, že má problémy třeba ze závislosti na pervitinu, odkážeme, dáme mu kontakt na místo, kde se mu dostane této pomoci.
nebo případně, pokud se jenom základní informace, ty poskytneme. Že? Což se většinou dost často ptají rodiče, příbuzní a tak, tady na tyhle věci. Je možné, že taková závislost se vypěstuje i v mladistvém věku, třeba kolem 17-18 let, nebo k vám chodí lidé, kteří už jsou třeba A kdo je rizikovou 30 skupinou? až 50? No. Návaznosti na to. Takhle, nejdřív odpovím teda na tu první otázku. Možné to je a dokonce ta závislost u těch mladých lidí probíhá daleko rychleji než u dospělého člověka. A léčí se taky rychleji nebo hůř? Řekl bych, že u těch mladých lidí my teda se zabýváme skupinou až od 15 roků. Tu školní mládež neděláme. Ale řekl bych, že u těch mladých lidí tam je dost problém v tom, že jejich uvažování je jenom od pondělí do pátku, že kdy potom už zase bude nějaký mejdan nebo něco podobného. A takže se s nima dost obtížně pracuje v tom motivovat toho člověka ke změně a také přemýšlet o sobě, protože ti mladí nejsou zvyklí sami sebe nějak hodnotit, sami sebe posuzovat a jednají většinou impulzivně a hodně podléhají kolektivu. Takže když je v té partě, tam to vlastní rozhodování jaksi je potlačeno. Pane řediteli, internetové stránky vaší organizace, kde se dozvíme takové ty základní údaje? Je poměrně jednoduché www.aklubí.cz. Tam se případní zájemci... Tam jsou všechny informace i kontakty a všechno. Super. Děkujeme za návštěvu. Díky moc za příjemné povídání. Možná trošku smutně, doufám, že psychicky se s tím srovnáváte dobře. Jako s tou prací? No, denně se stýkáte s lidmi, narážíte na problém psychicky a tak dál. Tak... Je to depresivní, pochopitelně ta práce není nějak lákavá, ale zase na druhé straně člověk si to odžije takový ty radosti tím, že někdo je úspěšný, že se něco podaří se nějaká akce, podaří se založit další skupinu a ti lidé tam chodí, jsou dobří, jako mění se před očima, takže tam zase ta... To je za ta pozitivní stránka věci. Ano, to zase nabíjí. Jasně. Díky moc za návštěvu, mějte se hezky, ať se vám daří, pozdravujte kolegy. Ano, díky, nashledanou. A s našimi diváky se podíváme zase do magazínu, tam je taky taková závislost. Na vláčkách, myslíš, na železnicích. Čeká vás, pokud jste fandové železnic, tak fandové železnic magazín, jak jsem řekla.